Takže, vážený Ondřej Malý, jak se vám zkoušelo představení inscenace Kabaret umění v konzervě? Tak inscenace Kabaret umění v konzervě bylo to velice intenzivní zkoušení a dospěli jsme k zdárnému konci. Já si myslím, že zkoušení proběhlo krásně, jak už celé zkoušky všechno proběhly. Měli jsme dokonce i nějaké choreografické zkoušky, které taky proběhly. Zpívání... Muzika, jste nervózní z muziky? Ne? Jako... Já mám za sebou partu jako skvělých muzikantů, takže... Kdo hraje na bicí? Ale na bicí se vám dneska... na bicí se vám dneska představí Michal Sedláček. Druhá kytara bude vlastně Burda a hlavní kytara jsem já. Takže velice kvalitní složení. Takže... A ještě něco, co byste tak jako vypíchl? Vypíchl bychom, je tam krásný šanson. Ten šanson se mi líbí a doufám, že se bude líbit i vám jako diváku. Opíchal by se? Prosím? Opíchal by se? Samozřejmě. Ano, děkuji.